Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. Čuu. A máme tady Tower Defense. Máme tady mapy, kde vlastně můžete hrát jednočlen, nebo jako jeden člověk, dva nebo tři. A my si jdem s Vendou zahrát jako dva. Vendo, vyber se, jestli chceš Rocket Arenu nebo Tropic Islands. Tropic! Chceš fakt Tropic, no dobře. No, točili jsme to k Vendovi hodně před, jako dávno to vydal, protože tak trochu já mám nějak moc jako natočíno, moc jako do dálky. A vychází to hodně pozdě, ale to vůbec nevadí, vždycky se to vydá. Aspoň, nebo na to Venda zapomene. Cože? A minule jsme vlastně u Vendy byli, nebo skončili jsme ve 32. levelu, byli jsme fakt daleko, bohužel bosse posledního jsme neviděli, škoda. A snad třeba dnes to bude lepší a zase jsem si nevzala toho, ale trikáře, kterýho jsem si nevzala, ani u Vendy. Sakra. Nevadí. Je škoda. Nevadí. No máš mi to připomenout. No. Může za to Venda. A jako vždy. No, takže budeme doufat to, že se dostaneme dál a dáme zase Molten, protože ten Golden ani nemusíme dávat, protože se tam nedostaneme. Mohli jsme dát Beginner. Cože? Mohli jsme dát to Beginner. Ne, dáme Molten a dáme to, oni budou chodit... Tady Entrance. Jo, a to takhle nebylo dřív popsaný, ne? Podle mě ne. Podle mě taky ne. No, nevadí, tak dobře. Už jdou. Tak já to rovnou budu dávat sem až sem, Vendo, jo? Dobře. Chápeme se. Zatím dám klasiku na začátek paintballistu. Hej, ty jsi to vážně dala všechno na začátek? On chce ty prachy, že jo? Jo. Je to jasný. Bydří duch to je. Já ti dám bydří ducha. No samozřejmě, jako vždy, tak na začátku to trvá strašně dlouho, a jinak jsem si tady všimla těch krásných, těch, vidíte, to je tak roztomilý. No nic. Hezká mapa, je to taková roztomilá, taková mě přijde hrozně laděná do Lego. Všechno strašně pidi. Jo, mně to přijde jako Lego. Jo, to je roztomilý. No jako nic. Když se pojáš ze zhora, taková ta deska hrací prostě. Jo, dá se říct, jo, ale je to všechno strašně takový jako pidi. A jinak zase na začátku to jde strašně blbě, nedostáváte vůbec žádný prachy a tak. Já dostávám dobrý prachy. Já ani nic. Proč asi, že jo? A mě chce naštvat. Jo. A mě to nevadí, víš? Jo. Ono ti to pak jednou proklouzne. Doufám. Možná. Možná. Jinak Venda vlastně si čet různý ty... Když máte vlastně jakoby solovku hru, takže můžete tam mít snad 41, 42 40, nebo 40, 40 věží nebo těch týpků, který vlastně střílejí, což je úplně super, že toho máte hodně, ale teda asi bych to nechtěla hrát sama, co si budem? Ne. Asi ne, tyjo, tak to bych si musela pořídit. DJ bych si musela pořídit, což je fajn, ten se hodí. Musela bych tam mít toho medika, mini, musela bych tam mít asi i toho... našeho elektrikáře a toho posledního nevím. Moc se to v tom nevyznám, který je fakt jako top. Já si zatím stojím za medika a toho elektrikáře, ale toho bohužel nemám, že jo. Já přemýšlím, kam mám dát elektrikáře. Poradíš mi? Já bych to dala do těch záhybů. Nějak objedno. Aby bylo asi lepší, no. Přemýšlím, kam přesně ho... Tak můžeš jednoho dát prcnout sem, kde jo. Stojím. Nebo sem, asi sem bych ho někam dala, no. Aby tak. Jako měl největší prostor, jako nejvíc, co by mohl vlastně zasáhnout jo. A všude. Já si tak trochu šetřím asi na mini, už mám 1500. Prošli. No vidíš. Třeba si to taky nezvládnu, ale... Tak, já jsem dal další elektrikáře už rovnou. Jo, ty jsi dal dva, jo, ha, tohle je elektrikář, dobře. Ano, Maki, to je dobře, mě to elektrikář. Tak totiž nepřišlo, no. Proto jsem vám vlastně minule dala pryč, než jsme vlastně s Kvendovi začali točit, tak jsem si dala tohle týpka pryč, protože já, proč mám tohle týpka toho klasického, toho basic prostě, který ho dostanete jako na začátku hned, tak já, to je zbytečný. Jo, jasně. No a pak, sakra, ty jsi ale blbá. No jo, no, stává se. Jo. Václav.
Neštvi mě. Pomoc! Takže stávají se i takovýto věci. Ale už běžej. Už běžej, ale jenom speedy běžej. Dobrý, já už tady mám jednu mini. Akorát si budu šetřit teďka na 250, super, už to mám. A hlavně se moc netěším na ty bossy a speed bossy. Protože ty fakt jsme na nich jsme vlastně vyhořeli minule na ty slow bossy. Tak tam šlo taky hlavně o to, že on to šlo ze dvou stran, tak dvou když stran, to bude mít ano. Jakoby z jednoho, tak to bude takový, myslím si, že jakože jednodušší, protože se vlastně můžeme společně na ně jako zaměřit, že jo? No jasný, ale byla to dobrá mapa, musím říct, že mě se líbila. Ale vážně jsem nedala start next a byl tam už dva z jednoho. Jo, taky jsem to viděl. No nevadí. Já všechno šetřím teda na mini, už mám 1100. Krása. Já pak asi vyměním tohodle toho za tohodle toho. Jsi šetřila na miniganu, jo? Cože? Jsi šetřila na miniganu, jo? Ne. Díky máš? No mám, to už jsem měla, ale už před dvěma wavekama. Aha. Když jsem říkala předtím, že na ní šetřím. Já jsem si teďka zrušila toho paintballistu, ale dala jsem si tam krůk bose. Dobře. Tak. A šetřím na 5 kilo. Teď mám 18. Je tam super. 18 je teda. Krása. Ne, 18. A pak asi začnu to tady obestavovat. Že vlastně tohle je taková jako záchrana, řekněme. A pak to dáme sem. Já mám nejradši bych tam nejradši bych tam dávala i ty lučišníky. Já přemýšlím, kam mám dát miniganu. Já nevím, taky prcni sem, no třeba tam. Oh, asi by byla lepší sem, ale dobře, tvůj problém. Nevadí. Je ono zrovna hidden. Maky. No, pohoda. Jo, ty máš vlastně už upgrade na to. Vendo. Mě nějak podceňuješ, ne? Hrozný zmetek. Že jo. Já už mám taky. Hej. Jsem tě vyžíral, co? Jo. Patvar. Já se šetřím na další mini a budu mít dvě. Cože? No jasný, tak předtím jsi měl víc prachu než já. Teďka teoreticky taky máš, ale špatně hospodaříš. Jakoby jo, no. Ne, prosím tě, jako každý to má jinak. A jdám sem. Ne, tak já jsem hlavně koupil ty elektrikáře, no. No právě, ale ty jsou celkem, ty jsou fakt jako fajn, si myslím. Druhý ještě upgradenu rychle, mám taky tu věžičku, nebo lepší věžičku už mám. Lepší věžičku. No je to zajímavý. Přesně tak. Jo, já bych možná se chvilku počkala, než až se to trošku zase rozjede, řekněme takových 5 vejvek bych možná počkala a uvidíme, jak to bude vypadat pak. Jo. Dokud nebude mrtvý teda, pokud takhle, pokud nebude mrtvý. Máme 20. waveku a tak trochu jsem si udělala menší, fakt menší, nebo malinkatou armádičku krásných archerů. Dobrej malinkatou. No co? A jo. Je malinkatá. A nevím, proč ale ty archerové se mi tam strašně líbí. Jako, oni jsou fajn, jenom je problém, že mají ten aim hrozný a no. No a co? Jsou hezcí. Dobře. Ty tomu nemůžeš rozumět, Vendo, ty seš kluk. Cože? No co? Já ti dám, že jsem kluk. Tak seš holka? Ne. Teďka si to potvrdil, dá se říct. Tak jsem to zase nemyslel. Hold, smůla. A dobrý mě den. Se já se takhle hezky postupně, hezky. Vyupgradeju, no nejsou krásný. Přemýšlím, jestli mám vzít za těch 1800 no. Toho s těma dvouma pistolkama. S dvouma pistolkama? Kdo toho futuristického vojáka. Co? Jo, nevím jak chceš, proč. Tak mám ho tady, tak jestli ho mám využít nebo ne. Jako můžeš, proč ne? Já tam asi moc nevidím jako rozdíl. Tak uvidím, no až no ještě jak já už mám peníze, ne, tak kádám sem, komando. Dobře. Já tohle jsem už dlouho nepoužívala, tyjo. A já nevím, kolik má damage, nebo takhle. Hele, on má dva teďko. Upgrade má
dva furt. Mm-hmm. Teď už máš, ten raketomet. A na 2000 se teprve zvedá ten damage, no. Jasný. Nevím, taky bych ho mohla, jo, oprášit a znova ho tam hodit sem. Oprášit. No jasný. Slowbossy ty nemám ráda. Nemám je ráda. To dáme v klidu. Jo, ale jako nemusím je, jakože. Prostě, no, prostě jsou na prd. Věřím. Tak jsem tady dal radši miniganu další. Dobře. Hezky takhle. Jdu další upgrade, další waveku. A jdem dál. Ano, prosím. Jsem zrovna, jestli se dostaneme tím pádem dneska dál. Ne. Než u mě. Já si myslím, že ne. Proč myslíš, že ne? Já nevím. Myslím, že tam šlo všechno dvakrát. Takže to bylo těžší. A jako jo, bylo to těžší, ale... Třeba aspoň u tebe uvidíme toho novýho bossa na 35. levelu. Třeba jo. Třeba jo. Mně se líbí ty archerové kvůli tomu, že vlastně tady máš dlouhou uličku a jakoby, že můžou střílet jenom rovně. Že se vždycky trefí, že jo? Když se otáčí, tak už to prostě se netrefí. Jo, rozumím. Takhle je to fakt fajn. Si vím, že teďka prostě oni nikam nedoběhli, protože je smetli. To byly naše minigany. Ale houby. To nebyly žádný archerové. Vašku. To byly minigany. Vašku, chceš do držky teď nebo pak? Už hned teď, prosím. Dobře, můžu po tobě něco hodit? Ne, já chci, aby si sem došla. A bum, bum, bum. Dobře. Ne! Ona by sem stejně nedošla. Já jsem si tady hezky opevnila jako trošku ten růžek, ale asi začnu stavět pomalu jakoby dozadu, protože ten zadek vlastně nemáme vůbec skrytej. Aha. Takže to zkusíme. Právě největší jsem, že já jsem teďko tady lidem něco pošeptal a... A myslíš si, že to tam bude slyšet? Jo. A třeba ne. Já doufám, že jo. Tak jsi tam řekl, jak mě máš moc rád, viď? Ne. Potvaro. To bych si nedovolil říci. Dobře. A, myslím si, že je good. Tohle bychom mohli vylepšit už, ale... Možná dám už mini sem i. Ať jsme trošku... Je, to jsem nechtěla, tohle chci. Myslíš, jo, co? Jenom nějaký nebo víc? Protože... Ne, zatím dobrý. Zatím dobrý si myslím. Jo, jich tam mám taky pár. No vidím, ale nemáš je moc obrněný. A kde jsi vzal takový prachy? Já nevím. Uhu, už mám červenýho archera. No to tak nějak samo, víš co? Samo se to vydělalo. Já máně čekám, kde máš ulitou nějakou tu farmu. Nemám. A pak. Ne. Nemám, nevedu. Dobře, budu ti věřit. A tak hodí se to prostě jak ano. Co se hodí? ty minigany takhle. Jo. Jenom by. Taky hodí se ty farmy. No, právě. Já bych se nedivila. Ne, fakt farmu nemám, já jsem ji už dlouho nepoužíval. Dobrá. Já jsem v podstatě farmu měl jenom na začátek. No, dobře. No, hele, už jsme v K30. To je dobrý, ale už tam začínají tady ty speed bossy, to je takový naprd. Ale zvládnem to. Jo, takhle když jenom jeden, tak je to v pohodě. Teďka čekám, kdy on umře, do druhé zatáčky bude mrtvý. Jo. Jo. Pohoda. Dobrá. Myslím si, že je good. Fakt jako v klídku to je. Jo, a ještě teďka ty slowbossové. Ono je blbý, že tady fakt pošlou hodně. A pak tam jsou dva speedové. A právě v té 32, co jsme umřeli, tam byly to dva speedové a slowbossové. A to jsme prostě nedali. Tam bylo 5 slowbossů minimálně a ještě ten speedy tam procházel, no, to vůbec nešlo. To byl fakt jako na prd. A teďka si myslím, že dobrý.
Myslíš jo? Jo. Nebo ne? Jsi si jistá. Já o tobě fakt něco hodím. Hlavně, že minulý řek, že si musíme věřit, že se dostaneme daleko a teďka. Úplnej opak. Ale šťouchám, no, ne? Víš, to tak je? Nebo ne? Já tě šťouchám. Jenom. No. Zdržím se komentáře. Hoho, už mám mini na plnou. Já je na prd, já nemám peníze. Maky, nechceš mi taky něco přispět? Ne. Proč ne? Já jsem škrt. To vím. Jo, ale myslím si, pohoda, klídek, už jsme dál. 33 koukám, no, já to říkal, že to půjde. Páku, to může chodit jenom jako po jednom, ne dvakrát. No. Hej, čuč na to, jak jsou hnedka půd. To teda. Tak, další upgradeíček hezky. A něco tady dělá strašně divný zvuk, to tam dělalo, nějaká elektřina. No, to byly ty elektrický, jo, co běžely. Jo, to byly ty elektrický, ty fakt dělali hnusný zvuk. Páže, když je zabiješ, tak takovýhle zvuk to udělá. Ale už mi bude chodit ten jeden kruk. Super. Sice je zbytečný, ale je třeba se jednou hodit bude, že jo? Možná. Dáme mu šanci chudinkovi. Chudinkovi, prej. No jasný. Já velším elektrikáře. Má furt malý range, to je úplně na prd, ale po dalším upgradeu se to ještě zvětší. Ano. To už je za 8,5, ale... Teďka ti to tam jde krát, no. No, pomalu celkem. Myslím si, že ty soldiery tam máš úplně zbytečný už. Jako jo, ale asi je tam... Já nevím, máme prodat. Jo, já si myslím, že ty jsou fakt zbytečný, Vendo. Tak jo, jsou pryč. Dobrá. Místo nich tam dám asi ty za těch 1800. Super mistry, ty jsou takový na prd. Komando tam dám. Dobře. Hezky jsem dal největší upgrade, co zatím můžu dát. Dobře, zatím si fakt myslím, že je to fajn, už je 34. Tohle úplně v pohodě zabijem. Teďko už by měl být ten boss. Jo. Protože 35. wavka. Ježíš, já mám 15 000. No tak upgradeuj, ne? No upgradeuj, v klidu. Neřevě na mě. Hele, upgradeuj. Hrozný, tyjo. Jo. Tyjo, to nechápu. Aha, počkej, tak nemáme tady na 35 se tím pádem. Já si myslím, že to je úplně na tom posledním bendu, víš? Hele, uvidíme, no. Je možný, že máme jiný mod. No právě, já si myslím, že to je na tom posledním úplně. Že tam to bude. Uvidíme. Nevadí, zatím to máme úplně. Ty vojo, lidi ani nevyběhnou chudinkové. Už máme mystery boss. Chudinkové? No jasný. Tak ne, nejsou chudinky. Počkej, jo, já jsem tě rozuměl mystery box. No jasný, mystery. Jestli chceš, tak bude mít i box. Mystery boss, ty ježišmarja, já úplně taky už mám vidiny před očima nějaký jiný. Šílené toto. Krása. Přidá nádheru. No ale teďka se pak vydělávají dobře peníze. Mám 18 tisíc. Já furt to, jak vydělávám, tak hned kupuju. Tady už to trošku pokulhávám. Ale v klidu, ten elektrikář dává velký a toho damage. To já neříkám, ale trošku se tady zase vylepším, že jo. A za 8,5 tisíce tam rovnou dám dalšího ještě, no, vylepším. Ano. Dali jsme to v klídku, úplně. Dobrá. Je to parádička. Jasně, jak z toho máš radost. To teda. Vidím to na čistou výhru, ale nevím kdy. Bude konec, já si to furt nepamatuju, ty wavky. Právě. Budu si to muset někdy napsat. Ale jo. Tak, jako myslím si, že už asi jako moc daleko ten konec nebude, nebo když už, tak jako projedem to, že jo. Jako jiná možnost asi nebude. Právě. Buď to, nebo to. Možná 40.
Možná. To je otázka. 7,5 tisíce. Boom upgrade. Na toho s těma dvouma pistolkama. Jo, jasný. Ale teďka nedávej další vejvku, jo? Ok. A nemůžu teď? Ne, je jich tam celkem dost, tak trošku se toho můžeme zbavit aspoň, ne? Možná. Možná, bylo by to celku jako fajn. Jako teď už můžeš, už jsou za prvním záhybem. Dobrý, on zrovna se dal. Dobře, zdáte. Já jsem to dala. Teďka, když je to za tím prvním tím, tak už mi to nevadí. Ale když je to jakoby blíž, tak je to takový naprd. Jo. Dobře. Speedy boss nemá vůbec šanci. No, to teda ani nedoběhl už ani do druhého kloubu. Nebo jako do prvního takhle. Chudáček. Žádný chudáček, dobře mi tak. Molten Titan. Ty jsi dal další waveku. Pardon. Nedávej jí. Teďka, jestli to projedem kvůli tobě. Hele, boss. A já mám přeložilou nohu, já sedím na noze a je to dost nepříjemný. Teď máme baky bose. Dobrý. Takže pokud to nedáme, tak to není moje vina. Tak je to tvoje vina. Ne! Jo! Já dávám ještě poslední upgradey, protože teďko ty peníze prostě musíš utratit všechno. No, jasný. Zajímavá hudba u toho. Jo, no taková rocková, ale dobrá jako. Zatím jsme mu nic neubrali. On má 50 tisíc jenom. Ale to nejde. Takhle ve dvou. Ale tady ten Molten, to je klasika, takže to není nějaký novej. No není no. Ale vůbec nevadí. Tak on je blbý, že jak on furt viděla, jak tvoří ty nový a nový, tak do něj nestřílí, že jo? Jo no. Tak máme nastavit, já nastavím teda, aby to... Jo, ty je nastav, já budu zabít ty okolo. Ok, first, já dám strongest, jo? Jo. Tak. Tady ještě dám nějaký. Dobrý, nastavil jsem to teda, jo? Super, super. Já už tyhle ty, co jsou tady, tak už prodám. Jo, já mám 33 tisíc. No, šikulka. To je dobře. Takže upgradeu hezky. Ano. Nemám prachy, nemám prachy. Jo, toho teda říct nemůžu. Ale dobrý zatím. 29 už jenom, no, pohoda. Moji střílí už jenom do něj. Já je tady prodávám, že jo. To bych taky mohl už, no. Mohl, no. Tak, tady je trošku jako vedle ten týpek. Dobrý, prodáno všechno. Kupuju, upgrade úplně totální. Upgrade totální, dobrý. Ještě mám 5 táců dalších. To je takový to už jenom, že posouváš, ale jako musím říct, že to asi dáme. Jo, to bude 13 tisíc, hele, úplně v klidu. Jo, to fakt jsme dali. Jo, chápeš to, že my to teďka dáme a jinak to nedáváme? Jo. Můžeme být rádi. Hezký heal, Maki. Ano, ano, já si taky myslím. Krásná výhra to je. Čuč na to. A teďka akorát umře. Teďko umře a bude to hotový. Jo, jo, jo. To je boží, to jo. Taky to zahřeje vás to u srdíčka, že jsme to dali. 500 a šup. A mrtvé. Je po něm. Bombastické. Tak. A 460 a 112. Ano. Aspoň zase máme coiny navíc, jo, takže můžeme pak zase někdy koupit něco novýho, teda mám málo stále, ale jenom to využijem. No, Mendo, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Krásná jo. Výhra nakonec a uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.